Dobré ráno u další relace o počasí. Slunce vyšlo před hodinkou a 20 minutami, ale zatím jsme si ho příliš neužili a dnes si asi také ještě neužijeme. V 7 hodin ráno bylo nad naší republikou skoro zataženo až zataženo. Pršelo v Ústí nad Labem, v Liberci, v Peci pod Sněžkou, na Choráňově a na Přimdě. Mlha se vyskytovala na Pradědu, na Lysé hoře a také na Přimdě. O něco méně oblačnosti bylo v jižních Čechách a v jihovýchodních Čechách. Teploty se pohybují mezi 10 až 12 stupni Celsia, v nejvyšších horských polohách kolem 5 stupňů. Nad jižním Baltem se v tuto chvíli nachází velmi hluboká oblast nízkého tlaku vzduchu, kolem které po jejím jižním okraji k nám proudí chladný a vlhký oceánský vzduch. Dnes by tedy mělo být převážně oblačno s přeháňkami. Ujediněle se ještě mohou vyskytnout bouřky a dopoledne místy déšť. Vát by měl západní vítr o rychlosti 5 až 8 metrů za sekundu. Nejvyšší odpolední teploty vystoupí na 13 až 17 stupňů Celsia, na horách nad mořském výšce 1000 metrů na 10 stupňů. V dalších dvou dnech, tedy v úterý a ve středu, počasí u nás ovlivní výběžek vyššího tlaku vzduchu. V úterý bude ještě oblačno s přeháňkami, během dne už polojasno. Nejnižší noční teploty klesnou na 11 až 7 stupňů Celsia, při vyjasnění v noci na pouhých 5 stupňů. Nejvyšší odpolední teploty vystoupí na 16 až 20 stupňů. Ve středu bude většinou polojasno při zvětšené oblačnosti s deštěm. Nejnižší noční teploty 9 až 5, odpolední teploty se vyšplhají na 18 až 22 stupňů. Biometeorologická předpověď na dnešní den očekává pouze nejnižší stupeň zátěže a podle měření posledních v Hradci Králové je ozon o 3% pod dlouhodobým normálem. Pěkný den.